Jsou svetovaní čuráci, co jinýho? Rodiče je málo lejskali, asi tak. Tak si o to říkaj teď. Ani nohu, nezlobte se. Zároveň chtěl, abyste poděkovali těm, kteří se dneska také starají o naši bezpečnost. Jsou to vojáci v záloze. Děkujem. Já bych připomenul, že dnešního dne v tuto chvíli demonstrují naši přátelé a kamarádi v těchto zemích, kromě nás. V Německu, na Slovensku, v Bulharsku, v Rakousku, v Estonsku, Švýcarsku, Holandsku, Velké Británii, Irsku, Slovinsku, Polsku, Francii, Litvě, jak už jsem říkal, v Austrálii a v Dánsku. A to není málo. Europa wird nicht eure Heimat werden. You will not make your home. Cestu máme nahlášenou, máme právo tam projít dole. Tak to do poslední informací.
na naší nahlášené trase nějaká skupinka neonacistů. My jsme požádali o to, aby byla umožněna prohlídka na naší trase. Čekáme, co se tady v nejbližší době stane. Podle mě jsou někde tady nějaké zámecké schody na Hrasku. No. Prečo ste tam pľuli? Čo sa vám nepáči? Ať si je vezmou. Ať si je vezmou. Ale čekaj, ja sa vás pýtam. No? Ať si je berou domů. Ať mi jdou do prdele, uzeranti, zasranci, skurvený. Já jsem kvůli vám nasazoval kyják, vy uzeranti. Kundy zajebaný, vole. Co si to dovolete? Mrtky zajebaný, vole. Jděte šukat ovce! Se ti líbíme, že se nás natáčíš? Nejste klape, nejste sračky! Nejseš teplej náhodou! Ale radši se nechoďte na druhou svoji stranu, já jsem se nechoďte. Jdeme. Kam jdete? Vy jdete do Německa, vole, já jdu s váma. O to jí mrdám. Já chci být jako černá, vole. Je to policie! Opakuj rýzu! Nacky na hrdiny!
nikdo nebrání, kurva! Co to je za stát? Bráníte nacisty do piče! A policie České republiky zakročí. No, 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 pasarán! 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 Someday, ho! Someday, ho! Sundejte tu svini! Sundejte tu svini! Sundejte to proti nám, proti lidem, proti většině lidí. Protože těch sluníčkářů tam bylo jenom pár. Co to je? Proč nás bíhání je udostu? Ať je Sobotkovi. Nevíte náhodou někdo, kde jsou ostatní?